Nazdar YouTubeáci, po minulém poměrně neúspěšným pokusu s galvanickým podměďováním sám slíbil, že v tomhletom úsilí budu pokračovat a zkusím udělat galvanický pozinkování. Je otázka, jestli se to povede nebo nepovede, možná to zase bude fail, nicméně já jsem toho názoru, že i fail je užitečný, protože vám ukáže chyby, které já jsem udělal, nebo chybné předpoklady, po případě závěry, které já jsem udělal, a tím se jim můžete vyvarovat, nemusíte s nima ztrácet čas. Jinak k tomu minulému videu, když jsem vyhodnotil ještě ty hliníkové folie, tak se tam nějaká měď i za tu krátkou dobu chytla, nicméně ta folie strašně skřehla, takže otázka je, jestli se to na ty hliníkové tenký předměty vůbec hodí. Tak, galvanický pozinkování. Já jsem slíbil, že v tom budu pokračovat, že se pokusím udělat galvanický pozinkování. Pár dní jsem o tom přemýšlel, našel jsem si nějaký videa na YouTube, hledal jsem si něco na webu, jak bych to mohl udělat doma. V podstatě na mě vyskakovaly vždycky 3 videa, kde to lidi dělali pomocí odstanu z jedničnatýho, který si připravovali v tom videu. Takhle, 3x je sice dost, ale ono můžete jít o to, že ty 3 videa, nebo respektive 2 následující videa kopírujou to z toho prvního videa. Je otázka, jestli to bude fungovat nebo nebude. O to jsem tady já, abych to vyzkoušel. Jinak ty videa jsou postaveny tak, že ti borci to tam mají, naklikejte si tohleto do Amazonu, nechte si to přivíst, počkejte a potom ten pokus opakujte. Já bych to trošku pojal kreativněji, trošku hezky česky, trošku se pokusit s tím to ojebat a ukázal bych vám, co si myslím, že by mohlo fungovat. Ten recept jsem si napsal, tady vidíte volební lístek, aspoň k něčemu jsou ty volební lístky dobrý. Ne, dělám si srandu, byl jsem volit, tohle to jsou volební lístky, které mi zbyly. Ten recept se počítá s 1 litrem octa, ovšem v Americe neustále se bere bílý ocet. Já nevím proč bílý ocet, asi aby to dobře vypadlo na tom videu, není to pak zakalený a tak, nicméně, když si tohleto vezmu, tak ten bílý ocet je 5%. Tenhle ten ocet kvasný lihový, který mimo jiné stojí asi 10 korun, nebo tak nějak, je 8%. Je to v podstatě pitná voda, ocet kvasný lihový, a je to obarvený amoniakem. To není, že by ten ocet takhle tam měl takovou barvu, to je obarvený, amoniakem, to je obarvený karamelem. Amoniakovým karamelem. A karamel není nic jiného než cukr, respektive skaramelizovaný cukr, a ten v tom receptu figuruje. To si přečteme dále. Pak je tam 100 gramů epsomské soli. Američani si to objednávají za 10 dolarů nebo tak nějako. Je to síran hořečnatý heptahydrát. Nicméně, když půjdete do toho nejmenovaného 3písmeného obchodu, který teďka jmenuju, jmenuje se Oby, tam se kouknete na hořkou sůl, na tuhletu věc, tak zjistíte, že podle bezpečnostního listu je to 99% síran hořečnatý heptahydrát a stojí 39 korun, to znamená doláčů asi 2, takže nechápu, proč se Američani s Amazonou objednávají nějakou předraženou epsomskou sůl, když ta hořká sůl je v podstatě epsomská sůl, akorát teda řekněme v agrokvalitě nebo v hnojivářské kvalitě. Kdyby se vám nepodařilo najít přesně tohleto, tak je potřeba, aby tam nebyly přídatné látky a je potřeba, aby tam byl dekravovaný obsah živin, oxid hořečnatý 16% a vodorozpustný oxid sírový 32%. Z chemického hlediska tohle, co je tady napsané, je blbost. Jo, aspoň já si to teda myslím, že je to blbost. Pokud to není podvojná sůl, ale nevím, video o síranu hořečnatýho jednou v budoucnu udělám, ale do teďka si myslím, že to nemá síran hořečnatý, že to není žádná podvojná sůl.
Takže, ale jde o to, že když si vezmete vzorec síranu hořečnatého heptahydrátu, jeho molekulární hmotnost, a podělíte molekulární hmotnost MgO, MgSO4 krát 7H2O, vyjde vám přesně 16%. Podobně u toho oxidu sírového vám vyjde těch 32%. Takže i když se nedostanete bezpečnostnímu listu, pokud je tam deklarovaný 16% MgO, 32% SO3, v tom týhletý zahrádkářský hantýrce, tak je to téměř 100% síran hořečnatý heptahydrát, čili takzvaná hořká sůl, čili epsomská sůl, jak tomu strašně rádi říkají Američani. Přidává se do toho roztoku asi 100 gramů, a to z toho důvodu, aby to lépe vodilo. Nevím, proč zrovna hořká sůl se do toho přidává, ale budeme se držet receptu. Pak je tam 120 gramů cukru, ten cukr tam není, aby to líp chutnalo. Nebudem si tady hrát na zavařování. Je tam proto, aby zpomaloval růst těch krystalů, protože když ty krystaly tak divoce nerostou, tak ten povrch je potom hladší. Samozřejmě většinou to potom ještě rozlešťují, ale můžeme to tam zkusit dát. Asi za to nic nedáme. Stejně tady už je karamel. A pak samozřejmě zdroj. 1 ampér na 65 cm čtverečních, 1,5 až 4 volty. A samozřejmě úplně jsem zapomněl na jednu věc, na zinek. Zinek tam objednala nějaký zinkový plechy. Já tady mám zinek rozdělaný ze starých baterek. Je potřeba... A sakra, to jsem si nenapsal. Je potřeba dva pláty asi 65 cm čtverečních zinku. To se pokusím nějakou stoucí a těch obalů baterek. Takže, jak se to pokusíme ojebat? Pokusíme se místo bílého octa, který je teda docela drahý, použít normální kvasný lihový ocet, který je pouze obarvený karamelem. Nebude to tak hezky vypadat, ale mohlo by to jít. Druhá věc, místo předražený epsomský soli do koupele, nebo co se tam ty Američané kupujou, použijeme normálně hořkou sůl, což je epsomská sůl v zahrádkářský hnojivový kvalitě. Cukr máme, místo zinku použijeme vlastně vybitý články. Poznáte jednoduše, i když to tam není napsané, když je to takhle sundaný. Mimo jiné, že o tom mám video, tak zinek nemagnetuje, železo magnetuje. Zinko uhlíkový nebo zinkochloridový článek je tvořen obalem ze zinku, uvnitř je burel a uhlíková elektroda. Ovšem v alkalické baterii, která je chráněná pouze nějakým plechem, je taky zajímavá věc. Tam je totiž v alkalické baterii je totiž plechový obal, který nefunguje jako elektroda, funguje jako obal, chrání proti vlastně vytečení. Pak je tam burel. Za tím burelem je takhle zinek nebo zinková pasta a je tam i KOH, hydroxid draselný, aby to dobře vodilo jako elektrolyt, a pak je tam nějaká elektroda, tuším snad z niklu nebo z něčeho takového. Takže v podstatě z alkalické baterie tohle je taky zinek. A většina lidí, co to v tom videu rozpouští, to nechává vlastně rozpouštět v tom octu několik dní, nebo do toho pouští i proud. Takže já jsem přemýšlel. A viděl jsem borce, normálně vzal dva zinkové plechy, nechal mezi nima běžet proud. Říkám si, no jo, chlapče, ono ti to sice na jedné straně oxiduje, na druhé straně redukuje, ale ty zinečnatý kationty ti pořád jakoby plujou k jedné elektrodě, na té se ti to vyloučují a z druhé se ti oxidují. Takže je sice pravda, že do toho roztoku nějaký zinečnatý kationty dostane, ale na druhou stranu zase se vyloučí spousta z nich na té druhé elektrodě. Jsem si říkal, jak bych to ojebal. Napadlo mě, že bych mohl použít, a tady to nemám, z zinkochloridové baterie nebo zinkouhlíkové baterie uhlíkovou elektrodu. Protože v minulém videu, jak jste mě viděli, tak jsem tam měl problém s tím, že jsem tam těžil měď, v podstatě jsem sklepával měď do toho roztoku podobným stylem.
si myslím, že bych mohl zkusit dostávat do toho roztoku pomocí jedný zinkový, zapojený vlastně na kladným pólu a uhlíkový zapojený na negativním pólu ty zinečnatý kationty. Když jsem ovšem se tady probíral svýma zásobama a našel jsem tohle, tak jsem si říkal, sakra, proč já se budu rozpouštět s plechem ve vodě, když tady mám v podstatě práškovej zinek. Takže úplně první věc, co bych chtěl zkusit, že bych do tohohle octa, do jednoho litru, zkusil rozpustit nějaký množství práškového zinku, aby jsme získali octan zinečnatý. Není to samozřejmě čistý práškový zinek, je to nějaká pasta, takže předpokládám, že to až to zreaguje, tak to budeme muset přefiltrovat. A taky předpokládám, že v tom je KOH, alespoň to tak smrdělo, jako KOH, jako louh. Teďka to tak smrdí, navíc se to na vzduchu začalo docela zahřívat. Takže je otázka, jestli tam ty draselní jonty nebudou nějak vadit. No, uvidíme. Uvidíme vůbec, jestli to bude reagovat, jestli nebudeme muset přistoupit k tomu vyrábění těch zinkových elektrod. Nicméně, videa o rozdělování zinkochloridových článků mám, i zinkouhlíkových. O alkalické baterii mám taky video, takže ty videa najdete v odkazech, můžete se na ně podívat, pokud vlastně byste chtěli jít touhletou cestou. To je asi zatím všechno. Dáme se do pokusování. Takže první věc, kterou se pokusím udělat v tomhletom videu, bude, že se pokusím připravit octan zinečnatý, a to tím, že použiju 8% kvasný lihový ocet, který je ovšem obarvený amoniakovým karamelem. A podle toho, jak to bude reagovat pastu z alkalické baterie obsahující zinek, pokud je ta baterie nabitá, tak by to měla být zinková pasta. Pokud je ta baterie vybitá, což já většinou rozebírám baterie, tak by to měla být oxid zinečnatý. Nicméně to není vůbec problém, nebo aspoň si myslím, že to není problém. Reakcí s kyselinou octovou a octanem zinečnatým by nemělo vzniknout nic jiného než octan zinečnatý a voda. Nevím, jak bouřlivě to bude reagovat, takže mám rád ocet. Naleju nejdřív ocet pouze na spodek. A pokusím se tam přidávat tady ten. Reaguje to docela dobře. Takže s vaším dovolením já co nejvíc zvětším povrch, abych se s tou reakcí dostal co nejdál. Možná podobně jako já, vidíte unikající bublinky. Takže ta reakce není tak bouřlivá. Nevím, kolik přesně zinku nebo oxidu zinečnatýho obsahuje tahle ta pasta. Takže v podstatě to tam nasypu všechno. Zbytek se prostě nějakým způsobem přefiltruje. No, kdybych toho měl víc, dám tam toho i víc. Minimálně tam zkusím dát větší množství octa.
Ale obávám se, že to nějaký den bude muset sedět. Kdybyste náhodou někdo viděli, z čeho je tvořená ta pasta, tak by to docela pomohlo. Nicméně určitě to budu přefiltrovávat. No nic. Já si myslím, že tohleto je první krok k naší spokojenosti. Ne úplně nejlepší krok, protože bude vyžadovat pár dní trpělivosti. Takže v tomhletom já asi tohleto video stopnu. Nechám to reagovat a pokud to nějakým způsobem zreaguje, tak se objevím tady s druhou částí. Pokud to nezreaguje, tak se určitě objevím s druhou částí. Nicméně budu se pokoušet rozpouštět zinkový plechy. Ještě drobný postřeh k tomuhle. Tady vlastně oxid zinečnatý spolu s kyselnou octovou by vytvářel octan zinečnatý a vodu. Takže je naprosto pochopitelné, že pokud je většina toho zinku zoxidovaná, pak se na tom nebudou tvořit bublinky. Bublinky se budou tvořit pouze na části toho zinku, který ještě není zoxidovaný. Jestli se dobře chápeme. No, každopádně si vyhledám, jestli ta reakce je možná mezi oxidem zinečnatým a kyselnou octovou. A pokud by nebyla, tak to sem poustnu. Tak, omlouvám se předem všem, kteří chtěli tohleto video vidět na jeden zátah. Není to úplně jednoduchý to nahustit do jednoho videa, zvlášť když mezi jednotlivýma krokama musíte mít časový odstupy. Já teda poprosím o vaši trpělivost. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, můžete sdílet, komentovat. Druhá část určitě přijde. Takže se mnou vydržte a hlavně se mějte super.